viděl, ale já jsem si protahoval nohy. Mě se nezdálo teda. Proč? Bylo dobré. A já bych to aj v tým, aj v sedě. Pouští tady ty. No. Tady je jenom ten. Kurva. To jsou ty schody, počkej. Nezastavíme? Jo. To jsou ty dva poslední před tím mostem. Ty pouští, to je v pohodě. Jo, potom někde musíme za tím mostem zastavit. Jo. Alebo hospoda už je kousek, že? Hospoda je kousek, ale uvidíme. Dobrý. To pouští tady. Ven oba dva. Tak, co z toho větlo? Bylo nejlepší, kdyby tady ty, pojď víš. Pojď tam, dobře, jsi mi posun. Pojď víš. A vyjedem to normálně, točíme. Co? To je rychle, já tam skočím. A jo, dobrý. Jsou, serem na to, už jsem toho mostu.
třeba baví strávu. A nebo ještě kousek.